Tak dobrý den dneska na Robert a Petr Šachy. Já jsem Petr Koutrný, pojďme se podívat na parádní výhru Jany Jackové, která v roce 2009 porazila šachovou legendu Viktora Korčného. A já doufám, že se vám tahle partie bude líbit, pojďme na ní. Po tahu A6, střes G5, střes E7 se častěji hrává tah E3. Po nějakých dalších takových tazích bychom si řekli, že ta pozice je taková normální. Bílý má trošku lepší figurky, trošku víc prostoru, ale právě protože černá nemá žádné špatné pěchce, dá se říct, že ta pozice je v mírné rovnováze. Malinko s malou výhodou bílého, ale nic strašného. Jenomže ten bílý nezahrál E3, ale zahrál E4 a teďka si malinko naběhl na variantu, kde ta černá může vzít zadarmo pěšce a vlastně zeptá se bílého, kde má tu kompenzaci, protože vezmu na E4, vezmu na E7, vezmu na C3, vezme na D8, vezmu na D1 a ejhle, je to pěšec víc. No a po vzeti na e4, samozřejmě už není cesta zpátky, vzeti na e7, vzeti na c3. Možná tady mohl ten bílý tu pozici malinko komplikovat. Po tahu dáma na g4, čekám, že černý by vzal na e7, dáma g7, dáma f8, i když tady si myslím, že ten dvojpěšec bílého na C3 a C4 bude hodně slabý. Prostě, když má někdo takto špatné pěšce, tak nejlepší plán je na ty pěšce útočit. Když jsou pěšci slabí, tak na ně útočíme. Když nemůžeme útočit na pěšce, tak nejsou slabí, ale tady to je jiný příběh, protože. Nic není jednoduššího, než dát věžce 8, věžce 7 a na ty pěšce zautočit. Možná právě proto ten černý, a já to dám zpátky tomu tahu E4, vlastně byl spokojený v této variantě. Zetina D1 a bílý zahrál střes na H4. Možná... To vypadá, že tento jezdec bude mít trošku problémy s útěkem. Ano, vezme si ještě jednoho pěšce, ale po A4 e, tam není žádný tah, jak vlastně e, by ten jezdec mohl být zachráněn. A jak se říká, nezoufej a centralizuj často tah v centru vyřeší tvé problémy, protože po tahu D5 ten kůň se dostane zpátky z nebezpečí. A najednou ten bílý musí dokázat, co má za dva pěšce. Největší výhodou mít materiální výhodu je v tom, že tu výhodu můžete vždycky vyměnit za něco jiného. Tím, co říct, že můžete vždycky vrátit pěšce. A když máte dva pěšce víc a vrátíte jednoho pěšce, tak stále máte pěšce víc, takže se nemusíte bát. A můžete žrát. Po vzeti na D5, myslím žrát pěšce. Vzeti na D5 a věž A2 právě v tomto okamžiku se ten černý kůň zachránil. A dokonce nezachránil se jen tak špatně, protože tento jezdec stojí abnormálně aktivně. I kdyby chtěl ten bílý hrát na dvojici střelců, tak si nemůže dovolit, nechat toho jezdce na C4 takto skákat a takto se tvářit, že je nejlepší černou figurkou. Proto možná ten bílý zavřel oči a vzal na C4 a když se podíváme na tu pozici, tak černá má dva pěšce ze zahájení víc. To je postavení snů, ale nezapomínej mi na to, že Viktor Korčnoj je bojovník. To je lev, který se nikdy nevzdává a ještě hodně brzo říct, že Černá tady vyhraje. Po tahu věž na E2, Černá šla pěkně králem na f Samozřejmě není dobré jít na D7, možná tam je věž E2 nebo Rošáda a ten král by tam byl hodně slabý. Samozřejmě střez C8 by byl ještě slabší. Hodně pěkně šla na F8 s cílem H6, král G8 a král H7. Taková Rošáda rukou prostě Možná to trvá pár temp, možná to je trošku zdlouhavé, ale dva pěšci jsou dva pěšci. Ehm. Asi Rošáda tady nebyla špatná, protože bych čekal tak střela z D7, věžce 1, B5, vzetí, vzetí. A když si dám tuhle variantu malinko dál, tak dá se říct, že opravdu platí poučka, že když máme víc materiálu, tak můžeme vrátit. Není potřeba bránit každého pěšce, kterého máme navíc, je důležité se dostat z problémů. A i v tomto okamžiku nejlepší cesta je vrátit tohoto pěšce. A hrát vlastně pozici s pěšcem víc a tady si myslím, že už není vidět nějaké velké nebezpečí za bílého proti černému. A ten volný pěšec na c4 by to v pohodě mohl dokázat, myslím, dojít až na C1. Protože nejsilnější vyhrávající plán v koncovce je hra na volného pěšce. Ale tím jsem chtěl říct, že spoustu hráčů dělá tu chybu, že má dva pěšce víc nebo jednoho pěšce víc a jde do obrany tohoto pěšce. Přitom můžeme toho pěšce vrátit, třeba za to, že budeme útočit, že dostaneme soupeře do problémů, oslabíme soupeřové pěšce, vytvoříme někde slabinku a to se počítá. Pojďme zpátky, protože nestala se rošáda, ale ten bílý šel asi správně na D2. A teďka se rozhodl vytvořit černé dvojpěšce. Ten dvojpěšec je samozřejmě slabý, jenom tehdy, když na toho dvojpěšce dokáže bílý zautočit. Ono spoustu hráčů říká, soupeř má špatného pěšce, ale špatný pěšec je to tehdy, když na něho dokážete zautočit. Když na něho nedokážete zautočit, když ho nedokážete napadnout a ohrozit, tak není špatný, i když je takový dvojpěšec na C6 a C4. Protože ano, běž B1, ale není nic těžkého na tom zahrát tak střelec E6, střelec D5 a vlastně jsou to pořád dva pěšci víc. Jsou to volní pěšci a přesně tak to se to stane. Jsou slabí, ale není žádná cesta, jak ty pěšce ohrozit a není tady žádná cesta nad tím, jak hrát lepší šachy. Nebo vlastně, jak tu pozici zesilovat. Dejme tomu třeba, věž B6, tak můžu zahrát střel z D5. Takže to ne. Zahrál věž B7 a rošára. V tomto okamžiku to jsou stále dva pěšci víc. Ano, je tady malé nebezpečí, že tady jsou nestejnobarevní střelci, takže pro tu černou je důležité si nechat jednu věžku. A v pozicích, kde hrajeme na výhru, platí pravidlo, že chceme pozici zjednodušit. To je takové zlaté pravidlo, které říká, když stojíme hůř, tak musíme pozici zkomplikovat a hrát rychle. Je dobré, aby soupeř měl problémy a málo času. A když stojíme výborně na výhru, tak potřebujeme hrát pomalu a pozici zjednodušit. A právě proto Černá teďka zahraje v běž B8, nabízí věžku běž B6, Věžce 8, na B4 a G5. Dobře, proč ne? Střelec na F2 a věž D8. Jak jsem říkal, nejlepší plán je vrátit pěšce, teda když máme dva pěšce a najít si nějaký aktivnější plán. A najednou ten... Bílý má velký problém, protože ten černý král je bezpečnější nebo ve větším bezpečí než ten bílý král. A jestli mě nevěříte, tak tady je hrozba věž D3 a věž B3. A přesně to se stane. Ano, jednoho pěšce ta černá vrátila, ale vůbec si to nevadí, protože ten C4 je vlastně silnější než ten, co byl na C6. Věž D3, Vyž B8. Vyž B3. A kdo by čekal nějakou výměnu věžek, tak bude zklamaný, protože tady je věž C8. A otázka je, jestli ten bílý král si neříká o problémy. A on se asi říká, kdyby ta černá zahrála tak král G7. Ještě to nemusí být mat. Já ukážu pěknou variantu, kde ten mat je, ale samozřejmě je jasné, že ta pozice Bílého krále je hodně nebezpečná. Dejme tomu, že chci najít mat. A on tady je, kdyby Bílý zahrál takový divný tah z Třeznachrva. Věž D5, F5 a běž D3. Ano, asi by se to nestalo, ale nám říkám, že zahrát na G7 je zajímavý a nebezpečný plán, kde Jana Jackova ukázala, jak umí hrát čachy. Silný hráč dokáže změnit plány. Ano, hraje na materiál, hraje na to, aby pozici zjednodušil, hraje na krále, útočí a najednou ten bílý neví, co se stane dál, protože nedokáže číst, o co se vlastně ta černá snaží. A dobře, zahrála C3 a to je další ukázka, jak překrásné šachy hrála Janácková. Jeden z nejlepších plánů v každé partii je hra na volného pěšce. C2, C1. Ten C3 pěšec je pouhé dva tahy od dámy. A co ten bílý má dělat? No, má se snažit toho pěšce zablokovat, zastavit a když to udělá, tak vlastně zaplatí za to střelcem na E1. A to se přesně stalo, kde v tomto okamžiku se Viktor Korčnoj vzdal a Jana Jacková si zapsala možná jednu z nejlepších partí své kariéry. Nestává se často, abyste porazili takovou šachovou legendu, jakým byl Viktor Korčnoj. Pojďme se na tu partii podívat ještě jednou, protože to je zákusek, který nikdy neomrzí. Tak doufám, že se vám tahle ta partie líbila. A jestli ano, pak díky za každý like, odběr, komentář. Budu rád, když se potkáme zase někdy příště na kanále Robert a Petr Šachy a ať vás Šachy baví. Když vidíte, jaká Jana Jacková byla skvělá a jak dokázala porážet šachové legendy, tak já věřím tomu, že i vy jste skvělí a dokážete porazit a porážet mnohem lepší hráče. Hlavním bodem je si věřit, a chtít vyhrát. A když si věříte a máte svůj den, tak já vám věřím, že porazíte taky šachovou legendu. Mějte se famozně, ať vás šachy baví a někdy příště na kanále Robert a Petr Šachy. Čau, čau, čau.